Non, mais c'est bon. Puis elle s'est lâchée comme si c'était pas son mari. Au prochain big point, on a eu un tout au village pour s'occuper. Děkuji. Vysvětlím jednoduše vyhlášku, kterou už přijali za závěru minulého roku a jak jistě víte, prochází legislativním procesem kontroly ministerstva vnitra, přestože jsme teda vzali vzor ministerstva vnitra, tak pan doktor, který to kontroluje, v tom vždycky něco najde, takže našel to, že se opět žádné ceny nemění, ale třeba například jedna úprava, kterou jsme museli doladit, byla kleba za psa, že to je ta částka musela být rozepsána v jiných řádkách v souladu se zákonem, než jak jsme jiné rozepsanou my, takže opět se ty částky nemění, ale je to jinak rozepsáno a potom ještě v nějakých záborech muselo vypadnout jedno slovíčko, za co to je, jinak ta vyhláška je úplně stejná. Ještě jsme stihli s panem doktorem to odladit během vánočním svátku, takže opravdu mi to potvrdil, že tato verze, kterou máte předloženou, tu on schválí. To znamená, že nejjednodušší cesta z toho byla stáhnout to z úřední desky, aby nenabyla platnosti, nazvat to návrhem a dneska to zrevokovat a odsouhlasit vlastně tu vyhlášku s tím, kdy je mi rovný neutrální. Čili v podstatě úplně stejné. Tak, diskuze. Diskuze je. Já jsem teď zrovna rozeslala kolegům zastupitelům protinávrh k té vyhlášce a to z toho důvodu, že jsme tam našli takovou zvláštní formulaci. Možná by se na to třeba mohla paní doktor Kaložová podívat, jestli to tak je, tak jak jsem to pochopila já, nebo není. Protože v té původní, v tom původním znění vyhlášky je napsáno, že od poplatku za třídění, shromažďování, odvoz odpadů, likvidace odpadů jsou osvobozeny fyzické osoby, tak to, mám to přečtu celý článek, 18, osvobození a úlovy. Od poplatku se po dobu nepřítomnosti v obci delší než 6 měsíců v kalendářním roce osvobozují fyzické osoby z důvodu, dvojtečka. A je tam jedna odrážka za A, výkonu trestu odnětí svobody, druhá odrážka za B, pobytu zahraničí a třetí odrážka, je tam písmeno D, teď momentálně, osoby mladší 2 let. To je ten protinávrh. Teď jsem vám přečetla současné znění toho návrhu té vyhlášky. A to, co jsem vám teď poslala, je znění jakoby nové, které jednak tam narovnává tenhle ten stav, kdy ty osoby mladší 2 let by musely být dlouhodobě mimo obec. A tak tohleto znění asi chybné narovnává. A dává to jako bod 3 s tou změnou další, že bychom navrhovali, aby to nebyly osoby mladší 2 let, ale 3 let, z toho důvodu, že 3 roky jsou standardní délka rodičovské dovolené a k té by to dle našeho návrhu mohlo být staženo. A zároveň jsme si dovolili udělat úpravu ještě v bodu následujícím, což je poloviční sazba poplatků, a to nejenom osobám, které dosáhnou 80 let věku, ale všem osobám, které pobírají starobní a jiný důchod, invalidní, vdovští, sirotčí. Tak toto je toto znění protinávrhu, který vám předkládáme. Já si myslím, že to je možná dobře, ale nejsem schopen říct, že to je v pořádku, že je to souhodem se zákonem o místních poplacích. Že to víte, jak to na tom ministerstvu je, jediná kopička tam bude a opět nám to schodí. Že teď podle mě nejsme schopni říct, že to je možné takhle. Když principiálně asi jo, ale je to velice citlivá věc, že to schovávání na ministerstvu vnitra, takže protože jsme to nedostali třeba včera předčírem, to jsou to mohli zkusit zkoušet. To nebyl samozřejmě záměr, to je fakt, že jsme dostali podklady a následně jsme se postupně k těm podkladům dostali. Čili tohle tu vyhlášku jste dostali 5 dní před, nebo ještě dnes? No jistě, já jsem vám mohla se 4 dny předem, ale zjistila jsem třeba, je to rozumný, ale akorát rozumíme tomu, co říká pan tajemník. S tím ještě se zeptám, že já bych navrhoval, aby jsme se pokusili, aby pan tajemník prověřil, jak si dosažitelnost těchto návrhů,
nebo paní Žerková. Já jsem jenom k tomu chtěla podotknout, že ten začátek je úplný nesmysl a tak, jak je to tam napsáno, to je nějaká písařská zřejmě chyba. Takže takhle by nám to stejně nikdo asi neschválil. To je špatně, konkrétně. Aby tam prostě bylo dítě nepřítomno 6 měsíců a pak se prvé dostalo úlevu. Já si myslím, že takhle to nebylo myšleno nějakým přepisem úlevu. Se z toho stalo toto a je to zřejmé i proto, že jsou tam písmenka A, B a potom D. Takže úředník, který to posuzuje, tak by se tomu asi divil a tím už by na to přišel. Pak je samozřejmě v diskusi ta hranice těch 2 nebo 3 let, to si myslím, že žádný zákon neupravuje, že to je čistě na zastupitelstvu města. A pak jedině ta 4, jestli takhle to je možná dovolení, ale myslím si, že je to jaksi něco podobného, jako když my to teď máme, že je to 80 let. Já bych tedy navrhoval, že jsme postupovali takto, aby jsme konstatovali, že ta 2, potom vlastně to je všechno jednoduché, akorát ta úleva mi není jasná, jestli tam není nějaká komplikace, já to nevím, pan tajemník to neví, musí se to prověřit. Takže aby bylo zváženo zařazení toho, ale že bychom si to teď dělali do usnesení, tak já nevím. Ano, s tím si můžu skutečně, já jsem myšleny 2 možné varianty, ať se vám to teda nezdá. Já to tady čtu, jak v podstatě zní to, samozřejmě chyba je tam to D, že tam není C, to je naprosto jasné, ale jestliže tu úlevu nemají všichni občani, kteří se tady, nejsou tady těch 6 měsíců, to znamená, jsou tady nepřítomní těch 6 měsíců, pak se skutečně tím může myslet, že dítě do věku 2 let, které je tady nepřítomno v obci. Protože tady tím úleva není řečena, že všichni občané, kteří tady nejsou déle než 6 měsíců. Takže to je jedna varianta a i to, co myslí paní inženýrka, tam myslí jako úplné osvobození dané věky, bez ohledu přítomností. A já jsem to takhle chápala, že to takhle v tom návrhu bylo myšleno. Je to taková věc, která je obvyklá, jako by tý měla škát. Ale je možné, že vy jako navrhovatelé jste měli na mysli jenom to malé dítě, které tam 6 měsíců nebude, které bude celé léto a do podzimu babičky. To je potom otázka toho přístupu, ale já si myslím, že pro rodiny s dětmi a malými dětmi, že tohle to mohlo být zamotávat. Já si nemyslím, že by to bylo předkládat. Já říkám, že to je jenom pro děti, které nejsou 6 měsíců v roce. Tam vrátně se neplatilo do toho. Jistě, do teďka neplatili děti do 2 let. Já se domnívám, že ta vyhláška já bych navrhoval tedy. Třeba si upravit to znění, asi jste neměli na listy 2leté dítě, které není přítomno, ale každé 2leté dítě. Jistě také je to tak. Chtěl bych navrhnout, aby byla souhlas, aby byl souhlas, že tento návrh přijmeme, ale v souhladu se zákonem pan tajemník prověří, že můžeme to přijmout. Pokud to bude v souhladu se zákonem, tak to poplatí, nějak nám to netvrdě nejste. Protože jsme to nevěděli. Zřejmě to bude tak, jak to je. Kdyby náhodou tam nějaká slovíčko, prostě něco bylo jinak, budeme to muset upravit, aby to bylo v souhladu. Že když se předepsáno zákonem, něco můžeme upravovat, ne. Já ještě jsem se chtěl zeptat předkladatelí změny, jestli vyčíslili, kolik bude stát poskytnutí úlevy 50% všem osobám pokojující se státní důchod. Nevyčíslili, to je to vždycky rozpočet mnoha. No, tak ale měli bychom to vědět. No, to bylo jako vědět. Já si myslím, že jiné věci taky nevíme a tu 200 tisíc a tu milion a vůbec nic neděje a všichni zvedají ruce a tohleto bych řekla, že je pro občany staršího věku a pro občany... Mně se to týká taky, jsem pobírám už řadu důchod, ale vědí, že to, když mám prostě něco, co vlastně tam nevím, kolik vlastně, o kolik připravě rozpočet města. Protože něco vám řeknu, my jsme hlasovali, je to asi 3 roky zpátky, že navýšíme ten poplatek, protože ty poplatky neustále rostou. A samotný fakt, že držíme tu hranici 500 Kč na osobu a na hlavu, tak prostě doplácíme z našeho rozpočtu zároveň milionové částky za svod odpadu. Takže s tím nakládejme obezřetně s těmito čísly. Já si nesouhlasím ten s tím produkce. Vyhláška o odpadech byla kdysi takový strašný téma, ten vaše vnice neuvěřitelně prorádili, že z 300 Kč to má být 400, vždycky tady ta zastupitelstva prostě diskutovala úplně mohutně o tom. Já se domnívám,
že ta hranice 80 let je taky nemá, takže počteno určitě, kolik je dneska to město stojí nebo nestojí, tam jenom znáte doplatek jako celé. Ale ten návrh já považuji za vstřícný k osobám, které se dostanou do určitého jaksi životního a tím pádem i finančního znevýhodnění, protože ne každý senior má nějaké jiné příjmy, kromě těch starobních důchodů a je to pro mě zanedbatelné. Je tady mnoho u nás seniorů, nebo většina seniorů, kteří jsou opravdu si závislí pouze na těch příjmech toho starobního důchodu, případně i invalidního důchodu. A toto, já jestli bych mohla dokončit větu, jestli je to možné, nikdo mi ještě slovo neodebral, takže děkuji. Já bych si dovolila tomu podotknout, že tohle to by byla jedna z mála věcí, pokud bychom ji přijali, kdy bychom vlastně se postavili vstřícně k občanům, bez rozdílu, protože některé věci jsou takové, že se děje pro občany. Někde něco se postaví, nebo pro určitou skupinu, která má zájem o sport, pro jinou skupinu, která má zájem o kulturu. A tohle to by byl opravdu by byla věc, která by pomohla. Myslím si, že není problém vás, kteří máte na městském úřadu přístup k datům, zkusit vytáhnout přibližný počet lidí a myslím si, že rezerva rozpočtu by to určitě unesla. Protože je to na takovou osobu 250 korun za rok. Kdyby takových osob bylo 1000, a to jich určitě není. To je jenom takový hospodář. A kdyby jich bylo, tak ano, bylo by to 250 tisíc. My máme rezervu 8,8 milionů. Tak prosím, zvažte tenhle ten rozdíl, až zase budeme rychle zvedat ruce pro nějakou stavbu, která najednou je dražší 8% a nic se neděje. Takže to prosím jenom do úvahy. Daleko vážně na nakládání s penězními prostředky, s tím ale můžu zpátky nějakou hodně peněz, paní Žikový, řeknete, že je hodně peněz, proto můžeme utrácet. A tím ale můžu souhlasit. Paní kolegyně, že jste řekl, že máme hovořit. Já jsem jenom chtěla otázku, jestli ty invalidní důchody, jestli myslíte i částečné. Jestli ten rada města chce udělat nějakou prováděcí vyhlášku, specifikovat to. Já bych se spíš zeptal, jak máte pracovat s tím, no prosím. Můžu k tomu jenom technicko, já se potom třeba vychází z toho poplatku za psa, kde je napsáno sazba poplatku ze psa, jeho držitelem je uživatel invalidního starobního vdovského nebo vdoveckého důchodu, který je jeho jediným zdrojem příjmu. I u těch odpadů by se tedy mohlo vycházet z toho, že to je jediný zdroj příjmu. A kdyby to bylo ano. Když teda. Tak pokusíme se dosáhnout nějaký schody. Který je jeho jediný zdroj. Zeptám se, jestli tento návrh je protinávrh. Jestli toto je protinávrh. Toto je protinávrh a teda ráda bych to doplnila o to znění, teď, co jsme se dozvěděli, že se týká poplatku za psy. Takže bychom to takhle formulovali s dodatkem, že osoba, které pobírají starobní, invalidní a jiný důchod, a ten důchod je jejich jediným příjmem. Jediným zdrojem příjmu. Já už to mám napsané. Já myslím, že nejlepší způsob, jestli dojde k nějaké shodě, je tu vyhlášku tady upravit tyto detaily, protože třeba tady opravdu ty osoby mladší dvou let se musí dát jako samostatný bod, to je tady špatně napsáno, je diskuze se dvou nebo tří let. A pokud se shodnete na tyhle ty výši, tak by se dalo upravit ta vyhláška. Já protinávrh vyhlášce je lepší odsouhlasit vyhlášku jako takovou se odsouhlasit. S tím protinávrhem by se odsouhlasila ta vyhláška s touhletou změnou? No. Tak je to. To je nějaká hruza z toho prostě, jako když je nějaký protinávrh, tak ten určitě ne, ale tohle to je opravdu, bych řekla, to jsou technické věci, které se tam dostaly nějakým přepisováním od něj utěkám, to se může každému stát a pak je tam teda jediné dvě věci, které by měly zastupit a věci tvářit, jestli budou pro nebo proti tříleté dítě a potom ti příjemci těch důchodů.
jejíž důchody jsou jejich jediným zdrojem příjmu. Tak já bych teď poprosil paní, jestli by nám s tou, s tím přidáním zvláce, přečtěte nám návrh proti návrhu, tak jak zní, my jsme ho slyšeli. Tak, návrh zní, zastupitelstvo města schvaluje vyhlášku číslo 1/2016 o místních poplatcích s účinností od 15.2. S touto změnou článek 18, osvobození a úlevy, písmeno číslo 2, od poplatku se po dobu nepřítomnosti v obci delší než 6 měsíců v kalendářním roce osvobozují fyzické osoby z důvodu za a) výkonu trestu odnětí svobody v nápravě výchovném zařízení, za b) pobytu v zahraničí. Číslo 3, osoby mladší 3 let. Číslo 4, úleva ve výši 50% sazby poplatku pro daný kalendářní rok se poskytuje osobám, které pobírají starobní, invalidní a jiný důchod a který je jejich jediným zdrojem příjmu. Já nevím, se tady jak to budeme zjišťovat. Nevím, se to zjišťuje u poplatku za to. To už je prostě věc, která se musí zjišťovat. No to je, tady už je nějaký v současné době a musíte to nějak zjišťovat. Dobře, takže slyšeli jsme protinávrh, nechal bych hlasovat protinávrhu. Kdo je pro přijetí takto předneseného protinávrhu? Kdo je pro? Pro. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kdo je proti?